Mohli bychom vyhlásit soutěž o hovno, ne? To by šlo. Já tam dám 75, jo? Je tam 75, klidu. Je to kousek, je to kousek. Víme, jak dělá, budu muset stojit na benzínce a vyschlou nádrž, jo, úplně. Úplně, dobře, takže další benzínka stojí. Hele, Luke píše, že to ještě nesam... Tam... Pardon. No, no ne, povídej, Maggie, Maggie. Ne, mě napadlo, no, prostě tam zajetě normálně nás dojeď, víš? Protože jdem fakt pomaloučku. Hele, Luke vsadil, že... Co to je, ty pičo? Já to stáhnu na 70, jo. Hej, co to je za smrda, hej, bacha. Ten pít mě otočil skoro na bok a mám 6% najednou. Co to je? Já nevím, dojíždí asi tebe ve stry. No mě hodil na bok, já měl celou dobu 0 a teď mám 6. No mě hodil na bok, bacha na to, ve stry dojíždí tě. No já jsem furt jel na brinky v levém pruhu a no mě hodil na bok. Čurák jeden. Já vidím, hajde, tak pojď. Ne, fakt čurák, no mě, celou dobu jsem měl 0 a dělal jsem si prdelky. A to dojdu do Brna, Brně si na tanku, na garáži si na tanku. Ty vole, buzera, počkej, jenom já tě přijedu, ty zmrde, odpojím na věc a tvoje prdina pozná středově, to ti přísám Bůh. Přísám Bůh, počkej, já tě dojedu, vole, ty vole, petek, vole, jak se jmenuješ. Já jsem ho tam zastavil trošku. Zbrdil, ano mé nahulím, no mé ho nahulím, úplně nahulváta. A už ho vidím, vole, je to on? Jo, no. Už ho vidím. Ochu, já ti říkám. To je Clayton podle mě, ne, ty vole. Já mám červený. Jak se jmenuješ? Jmenuje Clayton, ne? Jo. Co dá? Jmenuje nějaký Volvo, který nám nepatří zelený. Já ti řeknu, co dá. Přesně tak, jak píšu na streamu, co dál, a ti řeknu, co dál. Já je těžký kůl. Zablbli, aby se hoši trošku zablbli. Slyšíš mě, co říkám, ty vidláku? Chuligáňko. Ještě jsem s tebou hochu nečekal. Je to on! Pozná středověk. Na ty zmrde! Na! Kriple jeden. Ty zmrde, na mýho bráchu, jo? Na mýho zaměstnance. Ty máš štěstí, mi to necouvá, vole. Spary. No, co zkoušíš, ty nevědeš, ti říkám, že ty nevědeš. Jo, promiň, jak křičím, jo, dobrý. Tam nejde proti směru, teda. Ej, on nevěde, já ti říkám, že nevěde ten kripl, hele, zase zkouší. To by to mohl být. Ale já mu ještě zatroubím, hele, ještě nemí kolku, nemí pivo. Jo. Hej. A? Ondra je dobrý, Ondra jenom napsal. Ondra je dobrý, napsal, vykřiční žena, Ondra je dobrý. Karabere. Lalalala, moje žena, vykřičník, moje žena. To je. Tomu uhnu. A ta věc, máte na výstatu fotku.